Poi jo, děkujem, strejdo. Další tisícovka. Dáš mi do kasičky. Tak to polož zatím tamhle, jo? Tady si to dej, tady má další. A dáleček. Sednu. Ukáž? Je, tak to je hezký. To je od stejné Radky a od tety Petry. Děkuju. Kaš, to je krásná. Tak teď tady. No já bych bral zepředu, ne? Ne, vem tamto, ne? Vem tamto, co jsi vzal první. To nech potom. Jsi to po pořadě, ne, kámo? Jo, nůžky, my jsme přinesli nůžky, vej. Hele, to půjde. No, to půjde. Jsem to moc neutahovala. Co to je? Vačko. Co? Co to je? To je, co jsi spřál tu kartu? Čepice! Ale pěkná čepice, viď? Ještě ostříhá tě pořádně, viď? Kde jsi to na zem, ne? Líbí? A líbí? S nákrčníkem. Víš, já co tam to tam chcem. To bude asi podle mě nejlepší. Teda. Nejlepší. Co to? To je penál, ne? To je penál na pastelky. Hezký penál, viď? Přál? Ano. Ukáž tam to na kameru. No, to je krásný. Tam máš taky tuhle, velkou. Tak to bude ta knížka teď asi. To bude Nintendo. Jaký Nintendo zase? To jsou ty knížky, no. Knížka, viď? To je velká kniha. Jaaaaaa!
Ježiši. Ale to je to starý, ne? To je to. Nejnovější, veď už jako. To je nejnovější. Oletko. Koletko! Koletko, nebo oletko? Oletko. Oletko. Koletko. No, Mišanku, to je asi nejdražší dárek. A ještě říkal Santa, že ti tady nechal jeden dáreček. Takhle na stromečku někde. Za stromečkem, takhle na větvi někde ve trosce. Co? To, tak co žilo mi ten dozorý, to je jasný. To je už úplně jasný, to je ta hra Pokémon. Já se těším, až si ji zahraju. A víš, že tohle není penál, že jo? Co, tak co to je? To je na to, ne? Jak na to? Já si mu říkám. Na obal. Do toho si to budeš dávat, aby se nerozbil. Ale a ještě tady byl Santa, a ještě jdi tady. Já ti dám Santu. Jo, myslí tady Santu. Jo. Ne, to není ono. A musíš ho najít, tady někde ještě jedna takovej. A někde u stromečku hledej, to je daleko. A tak díky. Počka. Za stromečkem. Za kolik? Musíš jít za stromeček, jinak ho nenajdeš. Tak si odsuň třeba něco ještě. A koukej nahoru, jo, všude. A nahoru třeba... Šánku, pojď tudy, zlato. Poradilky, jo? Svítí to. To je nápověda. No, tak to je stavit. Ale to nesvítí. Teď to nesvítí, ale normálně to svítí. Ale jinak, je to, jinak se to používá k tomu... A je to na stojánku. Jo. Za tím závěsem to je. Víš, že to ne? Za závěsem. A svítí to. Používá se to k tomu, aby si se rozsvítil. Koukáš na to. Mišánku. No koukaj nahoru. Lampička? Jo. No koukaj nahoru. Na lampičku? No. Ty tam nic nevidíš z týmto výbežky. A nahoře. Ty musím radit. Nic nevidí. Asi si ho z strany ne. Tak zkus se pát nahoru třeba do toho talíře.